Dobrý den, dnešní naše video budou vejce. Budou to z kocka, nebo chcete-li pštrosí vejce. Mám tady už uvařená vajíčka, mám tady cibuli, petrželku, šalvěj, plecko vepřové, mám tady vajíčka, ale mám tady teda jenom bílek, samozřejmě na obalení strouhanku vajíčka a tak, a potom si k tomu ještě uděláme omáčku. Takže první, co musím udělat, je, že to maso semelu. To znamená, že si ho nejdřív připravím a je to takové trošku libovější maso. No. Tak já si to připravím a budu mlet. Maso mám umleté, no a já jsem na začátku opomněl zmínit slaninu, takže na kostičky, na takové drobné, se nakrájí slanina a taky se to tam přidá. No, to je málo, ještě. Tak, takhle už to bude dobrý. No, teď tady mám šalvěj, takže si ji nakrájím takhle nějak jemně, tak ji tam přidám a pak tady mám ještě petrželku, tak tu tam taky dám. Tak, takhle mám šalvěj, teď ještě tu petrželku. Všechno to tam přidám. Přidám tam takhle bílek. No a musím to opepřit. Osolit. Tak uvidíme, jestli to bude stačit. Přidám si tam takhle jednu lžičku mouky, to bude stačit. No a můžete buď vařečkou, anebo takhle si opláchnu ruku, no a prostě to zpracuju pěkně rukou. Dělám z toho takové těsto. No a takhle se to může pěkně promlátit. Já to takhle ochutnám, no, přisolím to. Teď to jednou zamíchám, dám si to na chvíli do lednice, udělám si tady pořádek a budem pokračovat. No, takže já si takhle vezmu to vajíčko, tady ještě kousek z kořápky to dám pryč, tak. Takhle ho obalím v momce. Ono je vlhký, takže, nebo je od vody, že jsem mu vydal z vody, tak se ta mouka na to dobře chytá. Takhle si ho položím. Vezmu si takhle to maso. Dělám si z něj takovou placičku na dlaní. Dám do toho vajíčko. No a celý to takhle uzavřu. Mám tady vlažnou vodu, aby se mi to, když si namočím tu ruku, tak se mi to nebude tak lepit. Tak, no. Takhle jedno po druhým si to obalím. No, vem si to sem. Vem maso. Dělám placku. Zabalím do ní to vajíčko. Tak. Nic na tom není. No, potom se to obalí jako řízek, to znamená v mouce, ve vajíčkách, ve strouhance, no a
Pak se to musí usmažit nějakým, musím si dát do nějakého, ne snad ani do kastrolku, jako spíš do hrnku volej, aby tam byla vysoká vrstva toho voleje a pomalu to budu smažit. Tak. No, tak ještě dvě a už to budu mít hotový. No, tak takhle mi to krásně vyšlo akorát. Nic mi nezbylo, mám kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo? Takže si to strčím na chvíli do lednice, umeju si ruce, udělám si tady pořádek a budem pokračovat. No a teď se to prostě obalí, tak jako balíme řízek. Musí se opatrně, ono to je poměrně křehké, nebo křehké, no. Křehké to není, prostě se to, je to takový měkký, no, je to. No vlastně na to tak lehce to tam přimačknu s citem. No a takhle jeden po druhým musím takhle obalit. Tak chvilku to trvá, ale není to zas tak strašný. Tak ještě tady ten jeden poslední. No, zase udělám pořádek a budeme smažit. A teď si k tomu ještě uděláme omáčku takovou pikantní. Takže tady máme jogurt, domácí majonézu. Dám tam trošku vustru, to stačí. Teď záleží na každým, že jo, trošku pálivé papriky, já myslím, že takhle. Kečup. Osolím to. Zamíchám to a nejspíš tam ještě přidám potom, tady mám jiný ocet, ale uvidíme, až jakou to bude mít chuť. Já si na tomu metličku, to bude lepší. Rošlehám to. No tak, takhle ne, že jo, no, ale stalo se. Tak já to musím potřít. No a budeme chutnat. No jo. Chce to trošku ostříš. Tak. Nechám to být. No, tak už to smaží. Takže si to takhle dám na hop. No prostě musí to být téměř potopené. No a dělám to na osmičku.
zatím a musí se to pomalu, pomalu prosmažit. No a takhle pomalu to musíme usmažit. No, jak se to trošku smrsklo, tak jsem tam dal ještě jeden. No a vidíte, už jsem si to dal na sedmičku, opravdu takhle pomalu to stačí. Samozřejmě ten olej potom předsedím, přesu brousek, no a normálně to ještě použiju dál. Jo, když se nespálí, tak se může použít. Tak, já si myslím, že takhle už to je. Dám si to na ubrousek, nechám to trošku okapat. No a ještě tady dosmažím ty dva. Tak. I ty dva takhle vyndám. Dám na to ještě ubrousek do zhora. Jenom orientačně smaží se to zhruba tak těch 12, podle velikosti, ale až 15 minut. No a tady už mám připravený předník, kastrol. Musím opatrně, abych se neupařil. No, takhle to přes ten ubrousek odsedím. No a můžu to znova použít. Tohle dole už tam nechám, to vyhodím. A jdeme nandávat. Tak jo, tak asi můžu nandávat. Mám tady trochu kaše bramborové, takže si ji takhle nandám. Máslo, takhle to trošku upravím, aby to bylo hezký. No, tady to takhle překrojím. Si to tam dám. Můžu k tomu dát kousek citrónu. No ale taky si k tomu mohu dát kousek té pálivé omáčky. No a když už jsem v tom zdobení, no tak... Tak ještě kousek petrželky, třeba semle. Tak. Tak jo, skotská vejce, nebo chcete-li pštrosí vejce, ať vám chutná.